Přátelé, dneska si uděláme kávové oválky. Takovýhle, jo. Tady mám připravený to, co budeme potřebovat na těsto. Takže tam mám 40 gramů másla, 65 gramů mandlové mouky nebo prostě pomletých mandlí, jedno vejce, ale nemám ho tam celý, všimni si, mám tam žloutek a trošku bílku, jo. Mám tam čtvrtličky gumy, jednu žličku kávy instantní, prosím mě, použila jsem tady tuhletu úplně obyčejnou, nesmí být teda zrnková, nebo si tam můžeš dát mletý kafe, ale ono to potom je takový divný. No a dvě lžíce třtinového cukru, jo, používám tady tenhle ten třtinový cukr moučka. No a čtvrt žlička gumy. Teď jak to takhle mám, tak to prostě si z toho pokusím vypracovat, pokud možno hladké těsto. Takže si to dám stejně na pracovní plochu. A jak to takhle máš, tak všechny takhle ty suroviny pěkně smícháme, jo, aby jsme měli krásný hladoučký těsto. Prosím tě, musíš to trošku, až to bude jako těsto, na který jsme zvyklí, tak to ochutnáš a když tak si tam můžeš přidat ještě trochu kávy, jo. Já si to teda takhle vyklopím na pracovní plochu a udělám si z toho těsto, ale jak vidíš, ono to bude takový řidčí, protože tam mám opravdu víc toho vejce, tak tam budu muset asi přidat mandlovou mouku. No, je to prostě řídký, podívej, už teď, takže. A nebo, kdybyste tam nechtěli dávat úplně tu mandlovou mouku, tak tam můžete dát pohankovou. Jo, to já tady mám taky. Takže, hele, odevřu a přidám pohankovou mouku. Pohankovou mouku mám tady ze zdravenky, jo. A přidám tam, prosím pěkně, jednu vrchovatou lžíci. A uvidíme, jak se nám to těsto bude chovat dál. Já si myslím, že to bude úplně jako dobrý. Tak, vyklopím si to na pracovní plochu a udělám si teda krásný hladký těsto. Protože to těsto je ještě pořád takový matlavý, tak tam přidám ještě jednu takhle nevrchovatou lžičku pohankové mouky a zapracuju to do toho. Vidíš, ono se to ještě jakoby takhle mudlá, takže kdo jste pekař nebo pekařka, tak víte, jak to těsto má asi tak prostě vypadat, že to má být hezký takovýhle ne úplně madlavý, ale taky ne řídký. Jo, takže takhle si to hezky zpracujeme. No a můžeme si ho dát do ledničky chvilku odstát, anebo já teda to budu hned vykrajovat, nenechám to odpočívat. Tak, takhle hezky, aby mělo to těsto takovouhle formu, to je ono. Tak, tím pádem už se nám to ani nelepí na pracovní plochu, podívej. Jo, takže to je takhle hezky. Tak, když má to těsto takovouhle krásnou teda konzistenci, vezmeme si opět mandle, podsypeme si tu pracovní plochu a budeme si vykrajovat teda tady tyhle ty naše oválky. Teď jsem si teda nechala to těstičko stát a teď se tady přeseju asi jednu lžičku mandlí, kterou si takhle tady jako to budu používat místo mouky. Jo, takže si to takhle hezky v tom obalím. No a tak a vyválím si plát. Nesmí to být moc silný ani moc tenký, takže já nevím, asi tak 3 mm.
půl centimetru, to je moc, takže 2-3 mm, prosím, pěkně. Takhle si to rozvalím. A mám tady nachystaný plech s pečicím papírem, kam to budu dávat. Jak to budu mít takhle vykrojený, jo? Tak. Tady vidíš ty černé tečky, to je vlastně to kafe, že jo? Tak a takhle budeme vykrajovat. Podívej se, jde to krásně. Jo, takže asi takovýhle teda plátinky. No a budeme to dávat na pečící papír. Když máme takhle všechno krásně na plechu, jo, stejnoměrně vysoký, tak to dáme na 170 stupňů, asi tak 7 až 10 minut péct. Mezi tím, co se nám pečou ty naše oválky, tak si vyšlehám, tady mám opravdu mini množství, jo. Já vám do popisku napíšu samozřejmě celý množství, ale tady mám 30 gramů másla, 10 gramů rozpuštěné čokolády a jedna miniaturní žlička kafe. To máslo si teď vyšlehám a zašlehám do toho potom tu čokoládu a tím se to promazává. Ten vyšlehaný krém, ten vypadá asi takhle nějak. Jo. Tím se to potom, já ho dám chvíličku, jakoby, můžeš si ho dát do pytlíku, já teda dělám minimální množství, že jo, takže já vám to jenom takhle pro ukázku, jak by to mělo vypadat. Dám si ho chvíličku do ledničky, jo, a jak budou ty naše oválky hotové, tak to budeme promazávat tady tímhletím čokoládovo-kávovým krémem. Takhle krásně vypadají naše oválky hotový, upečený. Takže si je dáme někam na talíř a necháme si je vychladnout. Tak a teď, když to máme takhle hezky vychladnutý, podívej se, jak se mě krásně stuhl i ten krém, jo. Tak si vezmeš takhle teda ty jednotlivý kousky. Dáme si na to tady tenhle ten krém, tady ten ještě teplej, asi mi to nějak teče. No a přilepíme na to druhej. Tak. No a nakonec, tady mám ještě rozmíchanou čokoládu s máslem. Jo, vidíš to, aby to hezky teklo. No a takhle se to jako může podsákat anebo celý potřít. Záleží. Mně se to líbí asi víc potřený takhle, takže já to asi takhle celý budu potírat. Jo? Tak a takhle si vlastně sděláme všechny. Musí to být opravdu vychladlý, takže naneseme na to ten krém. A přiklopíme to. Takhle druhým. Tak. A ono vlastně potom do Vánoc to hezky změkne. A ke kafíčku úplně značka ideál. Takže natřít, přiklopit druhou půlku. Tak, tady ty kraje můžeš takhle jako lehce otřít. No a takhle sděláš všechno. Všechno tohleto. Ty upečený kousky. Z tohle mýho množství mě vyšlo krásných 18 kousků. No, jo. Ale do popisku videa, jak říkám, vám napíšu celý recept. No a aby to vypadalo tak nějak jako zajímavě, tak jsem to takhle projela vidličkou. No a podívej se, krémiček nevytíká. Musí se to udržovat teda v chladnu, jo. Aby vám to nesplesnivilo a aby se vám to neroztíkalo. Když to necháte v chladnu v nějaký krabici, tak ono to krásně potom změkne. Tak jo, takže to byly moje kávové oválky. No a u příštího videa se na vás zase těším. Takže čau.